Strana 30 slovní úloha 4B. Přečteme si otázku k této slovní úloze. Okolik kilometrů více bude mít na automobil v 11 hodin 30 minut než cyklista v 14 hodin 30 minut. Aha, takže já si musím z toho zadání vydat, vydat informace o automobilu a cyklistovi. Takže. Oba v 9.30 a teďka tady jsou ty průměrné rychlosti automobil, takže A jako automobil 50 km v hodině za hodinu a ještě mě zajímá cyklista C jako cyklista 15 km za hodinu. Ale pochopil jsem tady, že automobil pojede pouze do 11 hodin 30 minut, takže když vyjede, čili od 9 hodin 30 minut do 11 hodin 30 minut, tak kolik hodin pojede? 11 minut 9 rovná se 2. Když vyjede v 9:30 za hodinu, je 10:30 za hodinu, je ano, 11:30, takže pojede dvě hodiny, ale ten cyklista bude šlapat déle. Ten bude šlapat až do 14:30 minut. Takže vyjede také od 9:30 do ale 14:30. A to je 14. Minus 9, to, jsou, to je 5, takže já si to ještě zkontroluji. 10, 30, 11, 30, 12, 30, 13, 30, 14, 30, jo, 5 hodin, tak. A on pojede, ten automobil, pojede 2 hodiny touhle rychlostí. Jednu hodinu pojede, ujede 50 km, druhou hodinu, takže to je 2x50. Takže to, to je jednoduché, to se rovná 100. Takže automobil za tuhle dobu ujede 100 km a cyklista ten pojede 15 km v hodině každou hodinu, takže 5 x těch 15, 50, 25, 75. Tak ale pozor, o kolik kilometrů více, čili já to musím porovnat, takže ten ujede 100 km, já tam dopíšu ty jednotky, takže je musím dopisovat všude. Minus 75 km a rovná se 25 km. Takže i když automobil jede jenom dvě hodiny, tak ujede o 25 km více než cyklista, který šlape velice rychle, ale... 5 hodin. Tak podíváme se na to, jestli tam je těch 25 km. Automobil bude mít ujeto o 25 km více než cyklista. Zase docela náročná slovní úloha na uvažování, ale pokud počítáme v klidu, v pohodě a vyndáme si ze zadání jenom ty informace, které potřebujeme, tak je to všechno zvládnutelné.